Tak, máme 19. den. 19. den od začátku kursu s výstavbou mezi stěn. Dostali teda dva medníky, tady už je druhá dávka toho roztoku. Nyní nahlédneme. A co jsem měl minule udělat, ale to nepeklo hnedka, měl jsem to dát pod ty vystavěné. Sice tady mají nad tím papu, který si vylezou, ale myslím, že to podsazení by bylo daleko, daleko efektivnější. Vlastně 4 dny od přidání, tady máme 4 dny od přidání druhého toho nástavku. 1, 2, tady ani nic. V podstatě jenom dva začali stavět, pěkně vytahovat, ale třetí tak jenom, aby si neřekl. Takže já udělám to, že ten nový podsadím, by to mělo podle mě být. Tady máme uličky kompletně narvané. Takže to je taková akorát drobná oprava. Samé podsazení budu udělat tady. Těstu dali tady na flexelku, dobře. V případě se pustili do 4 mezistěn, které vystavili, takže opět to těsto odviví. Zase je dobré zmínit, že bylo nějaké ochlazení, jo, že přes noc ty teploty padají dole. To mám stejné jak
krásné, šťastné. Se nají. Lidičky. Lidičky. Tatěňák. Takže provodíme stejně jak u toho roztoku, tady včera ještě opět tam dám 2 kila. Se teďka podcenil s tím těstem, si musím nachystat. Dostanou zase 2 kila, protože tím mám roztok, takže ty to musím taky dostat. Takže ještě dneska tam ještě přihodíme. No, takže zhodnocení, opět, když se ochladilo přes noc, tak na tom těsto, ti, co mají to těsto, jsou prostě na tom líp, jo, než ten roztok. To je, že ten roztok, oni prostě moc, když je chladno, brát prostě nechtějí. Jo. Čili ze začátku, fakt, jestli chcete ty mezistěny a co nejdřív začít, jo, třeba teďka se dalo začít v tom dubnu, tak mě z toho vychází prostě opravdu nejlíp to těsto. Jo? Na konci léta, třeba ten srpen, když byste furt pořád valili nebo přemetali na mezistěny, tak si myslím, že ten roztok bude efektivnější pro ně. Jo? Dáte jim 7 litrů, třeba 10 litrů na týden a oni vystaví i velké plásty, jako si mezistěn to krásně prostě vytáhnou. Máte pěkné souše, na kterých můžou zimovat, nebo ještě medníkové, ale zase pozor, když to takto uděláte na konci toho léta, třeba v tom srpnu, jo, nebo ještě v září, tak ty včely vlastně oslabujete, jo, tu vylíhlou zimní generaci. Jo, to bude oslabenější, více upracují. Přemetání to už je úplná jiná kapitola, ale v podstatě, když to řeknu blbě, tak ty medníkové souše můžou do konce srpna stavět, jo. Je to zas něco za něco, tak jak tady, jo. Tak jak tady u těchto včel, u těchto úhlů, co zkouším, výstavu u těch mezistěn. Takže já budu pokračovat tady s těmato dvěma teda asi až do července, jo, aby stavili co nejvíc a já mohu potom mít nějaké zásoby, v případě použít různých včelstev. Tak jo, to je všechno. Mějte se.